Lidi, já vás vítám u tohle z toho videa. Dneska to bude tutoriál, jak dát na YouTube nějaký video. Tak budete prostě na stránku oficiální youtube.com, kterou už asi všichni znáte. Podle mě. A tady musíte být přihlášení. Nemusíte mít třeba ani jednoho odběratele, já žádného zatím nemám. A dáte tady nahrát šipku nahoru. Na to kliknete. A to máte načítání. Kliknete. Si dáte video. Najdete si tady to video. Já už vím, jak se jmenuje. Tady mám 998 998, nebo já to udělám takhle. Budu tady počítat místní diskce user, jo. Jdete do počítač, nebo aspoň já to tak mám. Místní diskce users Martin. Tady si najdete to video. Tady. Kliknete na to a dáte otevřít, potom vás to hodí sem, tady. Musí, jak to máte tady nahráno, tak to musí být 100. A jo, zbývá 11, 9, 8, 7, 6, 5. Teďka prostě, jak se mi to nahraje, jak to tady bude mít 100, tak se vám ozvu zatím čus. Jsem zpátky a tady se vám ještě něco zpracování, tak já už to mám. Natáčím, jo, dobrý. A tady máte, jak se to video bude jmenovat. Já nechci, aby se to video jmenovalo video a nějaký číslo, já to chci. GT Bedwars CZ omeno SK a no, tak to chci. Popisek. Já tam chci ahoj, Čekejte. Dobrý. Vítám tě na mém kanále. Jsem tu nový, takže neočekávejte mega video. Natáčím to. Jo, dobrý. FB. Nemám Instagram. Jak jsem se jmenovala? Dominik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 8, ne. 7, 8, 7, 6, 7, 9, 8. Twitch. Nemám. Ještě vám doporučuji si to nějak zkontrolovat. A jakou chcete miniáru? Když nastavit tak takovou, já nechci žádnou story, já chci vlastní.
vlastní miniaturu. Asi tady BV logo. Bedwars logo. Bedwars logo. Bedwars logo. Tak. Halo. Bedwars logo. Můžete to třeba udělat ve Photoshopu nebo se najít na Google, to je jedno. To je ale fakt pomalý. No jak nějaký logo budu mít, tak se vám ozvu zatím čus. Tak já už jsem si tady našel prostě nějaký obrázek, kliknete na vlastní miniatura, tam si to najdete a bude to potom, no a to by, tady, jestli to chcete dát veřejné, já chci neveřejné, soukromé nebo plánované, já chci dát veřejné. Pokud to všechno máte, tak bys, ne, ještě já to ještě nemám. Program na natáčení a tu na to kašlu. Tak potom, jak to budete mít, tak asi můžete dát publikovat. No, jo. Publikovat, potom tak, když tak můžete ještě upravit. Hotovo. No, tohle si skopírujete. Ten odkaz tam budete mít, hodíte to do vyhledávače. A jste tam, jo. Pokud se vám video líbilo, pokud ano, a zapomeňte dát like, komentář či odběr zatím. Čus!